Ty vole, já jsem debil, já jsem spadl. Nepohodě. No, ono mě feedne. Jak rebuju, já se to tady feednu, víš co? Hexují. Nice, nice. Mě bude losovat taky. Nice, nepohodě. Ale teďka ho musíme zabít. Fearful. To se nezabil. A jdu. Nemám mandel. Tak já se to sednu. Oba. Pěska. Hex. Okay. Byl asi neurvu, ale... Repetence. Jo. No, Ještě, už začíná na to mano docela taky kapat, víš co, že... Rozdotím. Hovor. 10 sekund. Do poli. Shadow feedneš? Nemám. Sekund, bude asi feed na to. Ale mám tremored. Hexu. Feed. Bacha křídla. Dole. Platím se. Ty vole, kde to za... Jo, vole. Ano, vyrypnu. To je hrozný, tohle, vole. Fear. Máš hexu? Jo. Jo, ještě feednu. To mě vlastně. Full hex. Zkusím dát do castu. Do castu. Piči. Vyspravím. Repetence. 4. 3 sekundy do hexu. To za něma, ty jo. Tak bych to bylo losovat tady dole. Je píst? Kojela pala? Hex priest. Povol ještě? Budu interruptovat, jo? Jo. Má Inner jinak. focus. Vyhýloval, to rozhodím. No na tady to plním. Jo. Křídlo má dole. Do castu? Ne, ty vole, mě fejknul. Nice. Here.
No, je teďka na doce, ne? Dopadne. Musím udělat nový port. Vůbec blízko. Ty vole. Kde je ten blázen? No, pěkně. Můžeš hexovat, nemůžeš, jo? Ještě 3 vteřiny. Počkej, já teďka hovnu. Pozor. Už má trinket, ale. Trinketnu. Hex. Nice, nice, nice. Do castu. No. Já jsem po tobě hodil ještě. A už mám bublu určitě. Teďka zkusím dostat do presu. Ten prista. Asi zase ten purč stojí hrozně many, ty vole. No, ty spel. Mě přestal urážet, no, tak si to dokázal bylo. No, došel jsem. Mana burn. Fear Beast. A to je rozjednuté, jo. Hovnul jsem jenom paradě. To je nejhorší, že už mám bublu, jo. Je to pista trošku. Koila je Jaká nefokus. hexu. Repe. Hovnul to. Nemám. Pojď. Take rebuke. Špatně se. Do castu, please. Jdu plista. Já se zase. Trinketnu. To má finda, co vlastně? Jsme to mohli uhrát možná trošku na manu, jo? Hovel Priest? To je dobrý. Fake rebuke. Repentance. Bude fear. Jo. Já ho shodím hned. Desperate. Fake rebuke. Tak po touhle si musím jít udělat kafe. Hovel Priest. Si vole. Si vyhýluje půlku HPček sám, ty vole. Jdu plně. Mám lag.
funguje? Nevím. Jednou mě. Bazén. A pojď, já se partím, vole. Ať jo, fino. To nebyl schopný dispel. Ještě fino. Tu trinketnu. Jak rebuke? Docela začíná chce na manu, tyhle, já to začnu tlačit. Aby se třeba vytapovat. Jo, tapuj, tapuj. Bylo to? Hexu? Ne. Nemám hexu palacha spíš. No, jako klidně no. Bacha, to bude fírovat. Máš tremor, ne? Hexu. Nice. Škoda, že už není drain mana, vole. Jo. Hovo? Šefí Denny. Typist. Asi mě možná bude fírovat, nevím. Shadow Fiend, máš nějaký fear? Nemám. Teď. No, to vždycky rezistne, že jo? Jo. To jo? What the fuck? Hej, jsem mám repetence. Tak to je na mě, jo? Pohodě? Jo. Já potřebuji celé dostat prostě, ale na mě permanentně začíná mrdat, jo. Fír. Začínám taky asi kapat na mantik, se to doplní. Jo. Tyhle bacha. Skočí dolů, když tak. Já teďka strašně tlačím, ty vole. Já běžím nahoru, tam mi nedá kontrol. Dobrý? Jo. O, krása, great. Já se teďka vytapu, no. Jo. Repetence. Hovo. Ne, do pičeho má Fivardu. To jsou strašný rány, ty král. Stone, drinku, fear, samozřejmě. Jo. Jak jsi měl, hele? Dennyho? Jo. Tak si ho na cooldown teďka. Ty? Jo, teď mu dobře dávám, tak král. Fortuse. On fear. Pojď.
teď jsem je tady docela otočil. Co z Dennyho hexe? Jo? Ne, ještě 5 vteřin, ty vole. What the fuck? Do castu. Ty krávo, on mu prostě vždycky dá heal za půlku HP, když už je úplně v půjde, ty vole, to mě tak vytáčí. Já umře, No pojď, teď to točíme, vole, teď to robí. On rebuke. Oblu to. Take rebuke. Dáme jenom unstable fear, vole, Denny. Portuju se nahoru. Fear beast. Denny hex. Yes. A jdu si doplň. Mám fear. Píči. Hovla, hovla. Do prdele, má inner, ty vole. Pojďme se nahoru. No cooldowny. Hex Denny. Nice. Ty s boku. Hovla. Prdele, úplně debilně jsem hodil. Asi bude fearovat možná. Ještě ne, ještě 9 sekund. Fear shadow fiend. Mám hammer. Repetence. On to má na to, že jo. Připraven. Já musím jít za něm, musím do pýtánku zrovna, ty vole. Já si doplním a pak budu prostě purčovat. Jo, ok. Erika, Trinket má hovno, je oba. On je úplně bez many, ty kráno. Pak je křídla. Klidně mi dej jen salary, hlavně. Kurva, cast. To za ním, a? Fear. Oblu. To je dost zatím, ale teď už nemá moc many, víš co? Jeso. Hex Denny zkusím, ne, vlastně. To je to plísta brutálně tlačím, kámo. Bude fear asi. Zruš to. Fear. Interpunkcím ho. Hex Denny. Mám repe. Zrušme to. Jo. To je strašná defense kývat. Já se z toho umrdal. Tak ty volá aspoň 15. To nespolej. Tak aspoň 10. 10 dobrých, ty král. Tady to je hlavně úplně na hovno arena, že jo? Tenkrát jsme potkali v ruinách, že? Jo. Můžu? Jo.
Někdo mi psal, ty vole, no. Jsi ti psal. Tady pěkné arény. Ty vole, ale jak to děláš, že vždycky to šamátek zničíš? Fucking pressure, bro. Ty vole, ten čas utíká, když chodíme tohleto, ty vole. Strašný. Jo, no. Úplně mizí, ty vole, v černý díře, ty vole. Jenom, že to prostě fakt už, já nevím, po těch prvních 10 minutách už absolutně ztrácím koncentraci, víš co, Jo, prostě to taky, že? jakoukoliv chuť hrát. Tak hlavně kámo, když tam prýsta dotlačím do hoven a frajer mu tam dá za půlku HP heal, tak ty vole, jako... To je, kdybych tě já healnul, ty vole. Nebo jak kdyby kámen, vole, krytoval za 60 000, vole. Je posert. Ty vole, ve všech videích mám hudbu, vole. Takže na tom nemůžu making money. No jo. Oh my god. Teda ne, že by asi moc lidí klikalo na reklamy, no. To mohly být ještě, sice to oprusal aspoň za 10, víš co. Jo. Kdyby jsme je chytli třeba, nevím, v těch rovinách by to bylo ideální, no. Nebo v Dalaranu, tedy. Ty krávo, no. Mám vykloubený ruce trošku z té areny. Ne, někde by. Ale jak u toho kompu sedíš. No úplně normálně, ale ty vole, kdybys viděl, co všechno mačkám, že jo. Já šahám až na háčko, že jo. Na háčko, ty vole, to mám úplně. Tam mám Greater Healing Wave, to je, vole, ještě blízký bin. No já tu ruku úplně kroutím, že jo, co to do a všechno možný, vole. Ty vole, tam mi bolí zápěstí, to. Na BCčku jsem měl Zavára, když jsem ještě neměl, že jo, Nagu ani žádnou super myš. A to mi dal po M-ko. Shift je jsem používal, vole, na Fear. Ty král. No, dá se. Já jsem měl teda notebookovou klávesnici, no taky. Já mám dlouhý palec, že jo, když já mu třeba až na L-ko, že jo, to je v pohodě ještě. A už si jako u toho lámu trošku ruku, no. Týpek mi psal, ale už je offline, bych mu rád odepsal. Nějaký můj fan. Nevím, nějaký Gazprom. Tak nebyl to ten lock, proti kterému se chodí. Asi jo. To je frajer, vole, jestli záleží chara, by mi šel napsat. Je pravda, že proti něm jsem byl nějaký naspeedovaný, tyvo. To je strašně oprus, ty vole. To je hlavně oprus je diskant prostě, víš co, pro mě. Když hrajou takhle prostě defenzivně, tak ty vole, než dojde na tu manu. Prostě diskant je pro mě oprus ve dvojkách, protože tam lítá mending jako prase, že jo? A zase prostě nemůžu jít tam jeden target, vole. A ještě ten absorb prostě, než ty dotky se tím prokoušou, ty vole, no. To je pro mě snad, nevím, diskanta ještě vpala, no, to je takový na píču. To je, co mi to tady hraje, že vole. No, nechám to. Přepnu to. Nevím, no jako, jestli to mám třeba hodit někam na Word, že odehráváme. Komu děkuji. Se mi jak nelíbí. Ale to líbí se mi, jakoby jak jsem tam dal to partnerství s YouTubem a takhle, takže mi na channel mrtě lidí, že jo, prostě prošlo. Nebo jako i ve srovnání s předtím, jak to prostě nikdo nenašel, tak teďka... Ty vole, jako to je... 76 zhlédnutí. Za pár dní teďka poslední.
Log druid. Jo. Tak já to hodím na ward, no. Řekněme, to je easy, vole, s tím šeškem, ty vole. S tím budeme mrdat kam ještě díl. Ne, někdo jiný. Doufám, že mi to jede v pohodě. Ty vole, ne, oni mě ty FPS určitě nějak dropujou. Pojď doleva hned, víš co? To je demolog, kámo. Do tím? S Feralem. Se solou. Do tu solu spíš, jakoby bombit. Vlož do kástu. Sova, jak? Banish pet. To ten to loka jako svině. A se platnu. To se nemusím udělat. Mám koju. Lol, máš peta v textuře, nemůžu ho displet. Tak mám stůl. Jdu to vyhovovat. A druhý to trinket ne. Mám holo. No, s tím. A mám milion pičovin, že? Do castu. Druid. Banish pet. Prdele, jsem chtěl doběhnout k té vodě, jak to je. To fakt 1400. Si děláš prdel, tyjo. 1400. Tady nestojí za to, abych tyva něco dělal, tyjo. Joinuje. Můžu? Jo. Vole. Yep. Ty vole, proč tam ty FPSka furt skáčou? To je záhadný. Afrodita je holka, tyjo. Prý to chtěla líbnout rovnou, ale dostala zákaz. Se bavíš s kým tam? S Afroditou. To je holka, ale to fakt. Nejlepší holka, vole, gameplay, co jsem kdy viděl zatím, vole. Jakoby já nevím, no, kdyby hráli ofenzivně, jestli by měli jakoby nějakou schopnost to zabít. Jakoby určitě by vytekla dost rychle na manu. Jakoby já jsem hrál, že jo, s Várem a na tom mají svou. To jsem hrál strašně ofenzivně. Jsem furt spajkoval. To je prdele, že mě uhýluje kámo 20 minut holka, tyjo. To se cítím ponížen, tyjo.
Mám zaplay ten stream. Aha, dobrý, no. Já nevím, no jakoby když holky hrajou, tak většinou hrajou to v PVčku, že? Právě no, málo PvP, nebo málo jako, já bych řekl hodně holek hraje PvPčko, ale jsou prostě úplně někde dole, že? A nebo o tom nevíš, že to jsou holky. Já jsem hrál s jednou na Watloku a to byl pain, že jo, ty vole. To jsem hrál Mutilata strašně dobře v tu dobu. Prostě musel jsem tam dělat šílený věci, aby jsme to vůbec dali, ty vole. Hrál jsme s ní asi jenom 1700. To je prostě o tom, že málo holek hrajou v korelativně. Jaký má vůbec Paisley Dance? Takovej ten, vole, irský, nebo co to je, vole. Mně se líbí, jak to tělo drží úplně v klidu, víš co, jenom jede. Přesně, ty vole. Poker face a jede, vole. Seká se to, já ten stream ho vypnu, že jo? Ale já to fakt nechápu, proč.